Rukavice. Dívej, i rukavičky máš. Kradou. Lama, šup, odjezd. Jo? A co s tím potom dělají? No tak, Se to To třeba ještě prodají ze starat. včelařový. Ale tak to musí být jasné, že to je kradené, ne? Nešlo na to ty dešťáky. To vyset z té hruza. Marinko, dívej se, co Slejda dělá. On dělá takový kouř, bude dělat, vidíš? No. Tady kopřiva není, to je mikrofon. Jo? Tak, jdem? Jedem. Tak jo, včelky se, to je takový kuřák, kde se rozdělá, to je suché dřevo, většinou tvrdé bukové, rozdělá se prostě, se to zapálí, aby to kouřilo a to proto, protože včelař včelky zakuřuje, když to otevře úl, proto, že od pradávna, když ještě žili v dutinách stromů, třeba v pralese nebo někde, a když začalo hořet, třeba od blesku, a oni cítili kouř, tak viděli, že je zle, tak ještě letěli do úlu, nebo cokoliv v úle, nasáli se trochu zásob, trochu medu a letěli pryč případně. Mají takový instinkt, jo? Od pradávna. Takže ano. Takže i teď včel, když zakouřím, pak to vidíme na tom plásti, třeba některé. Prostě pijí z buněk, sají med. A oni potom, když mají, jak kdyby se řekne, plné bříško nebo tak nejsou tak agresivní. Jo? Tak to praví teorie a myslím si, že na tom je hodně pravdy. Takže včelař pak může dělat, a pokud ty včely vyloženě nejsou nějaké, jak se říká, ostré nebo divoké, tak uvidíte, že je to v klidu. Tak, rozděláme kuřák. To je takový měch, tento fouká do toho. Tak, jinak já si dělám taky poznámky. Při každé prohlídce mám takový blok. Je to jednoduše, rychle ve zkratkách napsané. Když třeba jdu za 14 dní dělat prohlídku, tak se podívám, co tam v těch včelách dělá, jestli bylo všechno v pořádku, nebo prostě jestli co a jak. Takže mám poslední prohlídku. 8. Tak. Úl číslo 10. Matka je v plodišti, dány 2 mezistěny, odebrána, 1 plod, plást. Tak, jdeme se podívat, jak to tady vypadá. Jo, na každém úle je takový strupek, může být různě, taky plastovou desku. Marinko, pojď se podívat na včeličky, tady. Jo. Oni tam pracujou. Já tam vidím včely. Tak a Jak jsou pracovíte? tak, pojď blíž. Tady toto je propolis. Jo? A malé škvírky včely tmelí propolisem, nebo malé tyto. Toto je propolis. Propolis to je pryskyřice, kterou sbírají prostě na stromech nebo na květinách. A vlastně malé drobné věci tím tmelí. Třeba tady ty plásty jsou ty rámečky přitmelené trošku tím propolisem. Jo? Jinak velké věci, když potřebují něčím zalepit, tak to dělají voskem. Jo? Takže tohle je pryskyřice, to je propolis. Podívej, vidíš ty Já tím včeličky? kousek sundám. A To to jsme ještě vidíš. nikdy neviděli, že? Otevřený úl. Ne. To je teda co? Tohleto? To je propolis. Pryskyřice nebo propolis? No to je taková, je to jako by taková pryskyřice, no. Je, no. Tak udělej si z toho kuličku. Dívej. A čuchni k tomu, jak to krásně voní. Tak, S tím.
Já cítím ten kouř. Tak to polož třeba tak to. Ty jo. Vyzne, zakouříme. Jinak včelí úl se skládá ze dvou základních prostorů. Z plodiště, kde je přítomná matka, kde do buněk klade vajíčka, líhnou se tam nové včelky. A potom na jaře se na bedník na to plodiště dává taková mřížka, jo, kde roztrž těch drátků je takový, aby se ta matka neprotáhla. To znamená, na jaře jim vlastně část plástu převěsím do medníku a do spodu se dávají takové rámečky s takzvanou mezistěnkou. Z toho se někdy motají svíčky. To je takový tenký plátek s tím vzorem. Jo? To dáš vlastně do toho rámečku, zapravíš a vlastně dáš jim to do spod a oni to vystaví. Takže na jaře se část plástu převěsí sem a tady už pak matka nemůže, kde se vlastně včely vylíhnou a do toho už pak nosí med. Tak podíváme se, jak to tady máme s tím medem. Už je konec sezóny, už je polovina července. Takže už Tak brzo, konec sezóny. tak ono už nemáš až tak co. Jo? Neboj se, nic neudělají nic. Jo? Oni tam pracují. To jsme viděli jenom v dokumentech. Jo? Teď už toho medu asi pravděpodobně moc nebude, protože ono už začátkem srpna už se zakrmuje. Už se jim dává cukerný roztok a chystají se na zimu. A ta tmavá část tam je... Tady vidíme tmavší část plástu a teda tmavší a světlejší. Ta tmavší to je protože tady matka v plodišti kladla vajíčka a líhly se tam včely. Každá včelka po sobě zanechá v té buňce takovou košilku a tudíž je to dílo takové tmavší. Jo, proto se to dílo i obnovuje, že se rozpodávají ty mezistěny, aby to dílo bylo prostě pořád udržované, aspoň v takovéto kvalitě. Pokud je plác hodně tmavý, tak se vyřadí a vlastně dá se vytavit. Je to zase včelí vosk. Tak, to máme jenom z plodiště a ukážeme si ještě rozděláme teda spodek a najdeme matku. A uvidíte, jak se včelky chovají v plodišti. Dobře. Tak byli hodné, že? Tam pracovali. Tak to musím odloupnout. To teda každý úl má teda 3 patra? Nebo jak to... Když jsou silné včely, tak jsou 2 patra, takzvané 2 nástavky plodiště a 1 medníku. Jo, já potřebuji hlavně dělníky, aby makali, aby matka kladla, aby to prostě frčelo. Když jsou slabší včely, tak můžou mít 1 nástavek a 1 medníkový. Jo? Ale je mezi tím taková mřížka, může být plastová nebo i kovová. Tak. Máme tady po těch deštích trošku narostlé. Ty tam budeš pokládat, jo? Jo. No, to není těžké, ale je to přilepené. No. Toto? Ne, to je to. Jo, tam, tady. Jo, já jsem si Aha, ten medník jako by relativně v pohodě unesu, ale kdyby byl prostě ty plásty plné medu, tak ani náhodou bych ho celé nezvedl. Jo, tady jsou včelky na mateři hřiště. Dobrý, v pohodě? Jo, dobrý. Jak se obě viděli. Jo, díky. Zakouříme. Vidíš? Neboj se, oni tě neštipnou, neboj se. Tady těma kloboukama vadíme furt. Ale vidíš, jak jo, tady vidíš zase. Malé ty jsou zalepené propolisem. Ten je pokud je teplý, tak je jakoby měkký, ale když tvrdne, tak je jakoby jak smůla ze stromu. Je to pryskyřice. A jo, dneska máme tady exkurzi. Aha. A to se teda ten propolis sbírá a jak se stane z toho tento kutý, co se prodává v lékárnách? Propolis. Já třeba propolis sbírám takhle. No ano, to se škrábneš. Ale to je takové minimální množství. Jo? Na propolis jsou zase, tak jak je tato mřížka, tak jsou mřížky jiné plastové s takovýma očkama, které jsou konické. A vlastně to se dá navrch na úl a asi ideálně, když jim tam trošku jakoby odstahuje
jakoby to luftuje, že cítí, že je tam průvan, tak on právě ty malé škvírky zalepí právě tím propolisem, ty to pak vezmeš, hodíš do mrazáku a vyloupeš to z toho. Jo. To je takový zábavný sběr propolisů. Chceš na zem, nebo co? Co pak? Marinko, ty mi zavazíš tím kloboukem, víš? Musíš být... Já tě nechci dát. Já tě nechci dát dolů, ale ty jsi ode mě daleko, víš? Tak ji sundáme. Ještě zakouříme. No, vidíte, to je ideální palivo, krásně to kouří, ne moc. Čeláku máš v té svíčce, potom to vyberem, jo? Tady vzadu. Jo? Kuk, já tě nebudu dávat na zem, neboj, já se potřebuji od tebe kousíček odtáhnout. Kde to byl za jiný rámek, tady tenhle ten, úplně jiný. No, to je taková přepážka. Přepážka, aha. Když máš rámečku třeba polovinu, tak vlastně tam musíš mít přepážku nějakou, že? No a teďka jsem mu tady měla vzadu. Tam vznikla nějaká většička. Tak rámečky jsou uvolní, protože jsou přilepené propolisem. Tomu nástroji se říká rozpěrák, můžu s ním cokoliv škrabat, nebo takhle přizvednout. Marinko, kouk na mě, na tatínka. Tak. Nebo si ještě můžeš sednout oběma nožkama k tačkovi. Tak, jo? To bude lepší. Dívej se. Dívej do tedí. Tak, já se natočím. Tak, tady už vidíte v buňkách krásný med. Jo? A tady, co vidíte nahoře, toto, tak to jsou zavíčkované buňky. Protože včely, když tu buňku naplní, tak to zavíčkujou voskem a je to taková konzerva. A oni jsou teďka, co tam dělají? Oni tam přidávají ten... Teď se dívej, jak pijou. Jo? Vidíš to třeba tady, jak nasává. To si myslím, že protože jsme je zakouřili a že se projevil ten efekt, prostě jakoby, že se napijeme a uvidíme. Jo? Tady je jich hodně. Vidíš, oni jsou klidné. Jo? Z toho nemusí mít strach. Jo? Tady vidíš, že se zavíčkovaný med. Jo? Jo, to je dřina. A dívej do té díry. No. Na zem? Chceš? Tady totiž moc nelíbí. To ti taky sedí rozměrově všechno na ty. Ano. Takže toto všechno, to jsou ty plasty. Tady Jo. tohle, ty jo. V každém má statku jich 10. Tak. A jsi schopen zaostřit do té buňky, do těch buněk, jsi schopen zaostřit. Vidíš tam ty vajíčka? Vidíš to? Vidíš ty bílé nitky? Jo? Počkej, potom se podíváme. Vidíš to? Vidíš na dně té buňky, vidíš ty vajíčka? Jo, vidím. A je v kameře? V kameře možná. Já mám malý ten. Tak, zkusím ještě. Moc blízko. Jo? Tak když se podíváš dobře do té buňky, neboj se, Mariánko. Vidíš tam na dně buňky ty vajíčka bílé, vidíš to? Ano, ne. Tak to jsou včelí vajíčka. Aha. Tak, matka, to je vždycky taková první dobrá, ta zpráva, že matka klade. Tak a teďka já se otočím a budu hledat matku. Jo? A už vidím. Tak zkuste mi najít. Tady. Jo. Taková velká včelka, vidíš, jo? Krásnou, dívej se. Teďka jde už na druhou stranu. Dívej, jaký má oproti včelám špičatý zadek, vidíš, jo? Jo, ano. Vidíš, jo? Jaký má zadeček do špičky? Jo. Tak toho mám proto, protože on ho šupne do buňky, lupne tam vajíčko a jde dál. A tady je jedna taková větší včela. To je trubec. To je trubec, to je aha. tlustá, jenom tlustá. Aha, tlustá, jo. Je silnější, jo? Neboj se. Tak si užijte té matky, jo? Dívejte se. Jo, ty jo. Jo, no vida. Tak jsme našli poprvé, paráda.
Tak a plást s matkou, vidíš ju? Dívej se, mamka ti ukáže. Vidíš ju, dívej se. Vidíš tu krásnou velkou včelu? Se říká matka nebo královna. A plást s matkou, když ju teda najdu, tak ju vždycky dám bokem, bokem do bedínky. Ona neuletí? Ne. Já nevím, co se dává do bedínky. Plást s matkou dám bokem samostatně do bedínky, protože aby já ji zase potom potřebuju dát zpátky, jo? Abych ji nepřimáčkl, abych ji nějak nepoškodil, ano, jo? Protože to je pak problém. Takže matku jsme viděli, tak půjdeme dál. Tam jste viděli vajíčka a tady vidíme, neboj se, tady vidíme zase jiné víčka, jo? Vidíte ten rozdíl? Tady to tam ještě, tady se dívejte, rozdíl mezi těmito víčkama a těma dolů, jo? To je zavíčkovaný med. A tady dolů je zavíčkovaný plod. Každá. A vidíš ty larvičky? Vidíš tam ty chrobáčky v té buňce? Tady, tu třeba, nad tím. Jsou tam nějaké, no? Vidíš tam ty chrobáky? Ty larvičky? Vidíš to? Jo, ano. A viděla jsem, jak jedna včelka tam vystrčila. A třeba tady vedle těch buněk. Jo? Tak to jsou larvičky. A to právě z toho vajíčka, které pak včelky krmí, larvička, kterou taky krmí. Ta larvička je nejdřív schoulená, jakoby zmotaná, pak se vyrovná, až má nějaké stáří, jisté stáří, několik dnů, tak pak to včelky zavíčkují takovým proudečním víčkem a ta včela se tam prostě dotvoří. Jako motýl v kukle. A někde uvidíme určitě, jak se její včelka líhne. Jo, její první práce je prostě prokousat si to víčko a vylézt ven. Tak, zase s plástem položíme tady. Neboj. Tak, jo. Tady zase vidíme, když to otočím na světlo, tak abyste mohl pěkně zabrat, že tam jsou larvičky. Neboj, ještě počkej, ještě si to spravím ty vlásky. Mě to taky No, to je úžasné. Chceš to taky spravit? Tak. Marinko, já už tě neunesu, už si nesu dlouho, víš? Z toho bolí záda. Vidíš, dívej se, nic se neděje, oni ti neublíží. Tak. Podívej, teď se dívej. To je hodně zavíčkované všecko. No to krásně, to je známka, že matka krásně klade. Jo, že prostě, když tam je nějaké ostrůvky nebo něco. Tady, jo. V každém je teda jedna, v každém úle? V každém, ano. Plást na to, tady v tomhletom. Ne, matka je jenom jedna v úle. Jo, tak to je trubec asi tady. Ty tlustší, to jsou trubci, to je trubec, to jsou trubci, to jsou trubci. Vidíš to? Tak ta jedna naklade... Máš žihadlo trubec? Trubec ne. Ne. Trubec ne. Aha. Takže ta jedna klade vajíčka do celého úlu? Ano. No. Včelí matka je schopná, když je dobrá, mladá a kvalitní, tak třeba 1000 vajíček klade denně. Ale zase 1000 včel denně umírá. Protože včela v sezónu žije třeba, ona je třeba 14 dní je úlová včela, to znamená zpracovává nebo dělá práce v úle, krmí larvičky a tak. A pak je z ní včela letavka, ale když lítá, tak tak 14 dní nežije, prostě se upracuje. Jo? Takže každý den stovky včel, prostě možná i 1000 umírají a zase se další prostě rodí. Růžové, případně do zelená, ty ostrůvky, tak to je pyl. Jo, protože vlastně včely sbírají pyl, ukládají do buněk a tím pak prostě krmí ty larvičky. Nebo třeba i sebe, ale ty larvičky by tím krmily. Jinak nejpestřejší škála barevností pylu je z jara, protože takové to od pampelišek, může být i do modra z něčeho. Já vidím, jak jedna včelka tam něco loví. On tam něco dává do toho, víš? Jo. A jinak včelky se rozumívají takovýma tanečkama, dělají různé tanečky, které momentálně nikde až tak nic nevidím, a dávají si prostě vědět, kde je snůžka, ať už pylová nebo nektarová, v jaké vzdálenosti a prostě v jakém kurzu. Jo? Ano, pojď.
uvidíš aspoň. Na to se možná může postavit. Jo? Jo? No, To paráda. udrží to dřevo. Tak, dobrý je to? Paráda. Aha. Oni pořád pracují. Já jsem myslel, že člověk vyndá z úlu, že prostě se rozletí a čau pípí. Ne. To už dělají mimo ten, že? No to nikdy stavíme. Jo. No. A to je taková nějaká... To je tady to, co to ukazuje. Jo, Toto je si nám- takzvaná mateční miska. To je jenom základ. Kdyby to matka zakladla, tak vlastně se z toho pak vychová, oni to prodlouží a vychovají z toho matku. Aha. A nebo když někdy matka uhyne, Tak oni to rychle tak postaví. oni vlastně kolem toho vajíčka, jako v té bunce, které už je, oni totiž matku vychovají jenom z vajíčka, z nejmladšího, co nejmladšího. Takže oni vlastně kolem toho vajíčka, kolem té buňky to vykoušou do prostoru a tu buňku zvětší, úplně takhle trčí, že? To vám ukážu zase třeba někdy jindy. A vlastně z toho vychovají tu matku. Jo? To jsme viděli v zimě, jak jsi nám to ukazoval. Jo, tady ještě zkusím najít takovou zajímavost, ještě zkusím najít líhn. Tady je líhnoucí se včela, dívej se, tady už se včela líhne, dívej se. Už koukám, vidíš? Dívej se, už za chvilku vyleze. Tak to je fakt to je zajímavé. Jsme viděli, ve včelce mají, že? Vidíš, že Jak tam se se líhne. prokousává? Už má, ty kadýlka už leze ven. Dívej. Chudač. Neboj se, oni neublíž, dívej se. Už leze ven. Dívej se, žbulík. Dívej. No pojď. Už je skoro venku. Neboj se, ona tě neublíží. Dívej, to je první práce. Vyleze z úlu, vyčistí buňku a dívej, už se táhne, to bude bomba. To bude líhnutí v přímém přenosu. Ty jo. Nahráváš, Michalko, jo? Ano, Jo? to jsme nikdy neviděli. Neboj se, Mariánku. Ty tak malý, I když ty kolem svoje, tebe bude kdyby si lítat, nahrávala ale to. dívej, už leze. Asi už se setkají. Dívej se, žou, A už je venku. A vidíš, že je taková mokrá, vidíš to? Vidíš to, je taková trošku Oslizla. jiná, že? No to je krásné, To jsem je krásné, to jsme už neviděli. nevěřil, že to uvidím. To je zase jiný. Můžeš z toho udělat dokument. Jaký dokument? Tak, tady víš. A hlavně na těch prvních plástech, první nebo na druhém, tam je hlavně pil uložený. Jo? Je dama na malaně to spadne. Vidíš zase. Takový ti tlouštíci jsou trubci, ti chlapíci. Dělají Ti dobrou náladu. udržují dobrou náladu. Já je vidím, dávali jste pozor. Výborně. Tak, a já už dokončím tu prohlídku. Aha. Půjdu ještě do spodního nástavku. A vlastně přes léto, když jsou ty včely silné, tak jich mám 10 plástů, tady 10 plástů, takže 20 plodiště a nahoře 10 plástů medníku. Ale na zimu, protože ty včely potom jakoby už matka to neklade a není potřeba, aby bylo tak silné, tak na zimu se vlastně ten medníkový prostor ten se úplně zruší a vlastně to plodiště nemám 10 a 10, ale když jsou silné včely, tak mám třeba 8 plástů a 8 plástů nad sebou v komíně. Když jsou slabší, tak třeba 7 a 7. Jo? Jinak jedno včelstvo na zimu se zakrmuje přibližně 18 kg cukru, že silné. Aha. Jo? Spotřebuje, abych z toho do jara vyžilo. 18 až 20 kg cukru se jim dává. Těm chráním by se nespadlo, Marie, víš? Ano, to je. Říkám, děti chráním by se nespadlo. Tak, dívej se, oni mají jiné starosti. Jo, zase rozpěrálkem. Sundávám. No, Tady vidíte, tady se pojď podívat dovnitř. Páš tady. Tady, když tu nemám tu přepážku, je tu větší škvíra, Ano. tak nastaví takovou takzvanou divočinu. Jo, tady staví z vosku tohleto. Jo, ano. Aha. Jo, takže proto, i když tam bylo málo místa, dal jsem tam tu přepážku nahoru, to jsem zapomněl, nebo nebyla, a on už mě vystaví volný prostor. Jo, ano. Jo.